rozdíl pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 36, linky R15, dopravce České dráhy do stanice Chev s odjezdem 17 hodin 21 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 256, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 28 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Railjet train number 256 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží. Departing at 17:28 is delayed by 30 minutes. The delay may change. Vlak Railjet číslo 256, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 28 minut přijede z nástupišti číslo 3 severní část. Prosím pozor, vlak Railjet číslo 256, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 28 minut z důvodu stávky mimořádně ukončí jízdu ve stanici Děčín hlavní nádraží. The Railjet train number 256 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží departing at 17:28 will arrive at platform number 3 north section. Rychlý číslo 606, linky R15, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Chomutov, Karlovy Vary a Chev s odjezdem 17 hodin 21 minut odjede od nástupiště číslo 6, severní část. Prosím. Rychlý číslo 678, linky R20, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 45 minut je přistaven nástupiště číslo 7. Vlak Railjet číslo 256, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 28 minut odjede od nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, vlak Railjet číslo 256, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 28 minut. Důvod stávky mimořádně ukončí jízdu ve stanici Děčín hlavní nádraží. The Railjet train number 256 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží departing at 17:28 will depart from platform number 3 north section. Rychlý číslo 678, linky R20, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 17 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 7. Prosím pozor, zvláštní odpoždění vlaku. Rychlý číslo 691, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem
hodin 12 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Uběhnou 4 skvělé příběhy nebo neúčastnité číslo 458 linky S5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Těčí hlavní nádraží. Odjezdem 18 hodin 26 minut je přistaven zástupiště číslo 6. Severní část, prosím pozor, vlak Eurocity číslo 458, linky S5, dopravce České dráhy, do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Těčí hlavní nádraží, odjezdem 18 hodin 26 minut. The Eurocity train number 458 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží departing at 18:26 is ready at platform number 6 north section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku, ryční číslo 691, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 18 hodin 12 minut, bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Vlak Eurocity číslo 458, linky S5, dopravce České dráhy, do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 26 minut, odjede od nástupiště číslo 6, severní část. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 458, linky S5, dopravce České dráhy, do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Těčín hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 26 minut. Souboru stávky mimořádně ukončí výstup ve stanici Děčín hlavní nádraží. The Eurocity train number 458 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Děčín hlavní nádraží departing at 18:26 will depart from platform number 6 north section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku, ryšní číslo 615, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Cheb s příjezdem 18 hodin 35 minut, bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Ryšní číslo 676, linky R20, dopravce České dráhy, do stanice Děčín hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 45 minut, bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku, ryšní číslo 676, linky R20, dopravce České dráhy, do stanice Děčín hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 45 minut, bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku, ryšní číslo 615, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Cheb s příjezdem 18 hodin 35 minut, bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku,
vlaku. Rychlík číslo 693 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 19 hodin 12 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 604 linky R15 dopravce České dráhy do stanice Chomutov s odjezdem 19 hodin 25 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události.